Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska tady máme pokračování mýho maratonu nákupu ze zahraničních e-shopů. A dneska se podíváme na další novinku v rámci mých objednávek a to je e-shop Space NK. Doufám, že ten název čtu dobře mimochodem, ale zase za tenhle nákup může Katka Zrkadělko, která prezentovala podle mě v ten samý den jako ten předchozí nákup z Niche Beauty, kvůli té letní beauty tašce jejich. Tak prezentovala, že právě na tomhletom e-shopu Space NK nebo NK mají super box plný vitamínu C. Tady je. Co si budeme ovídat, je tady, prosím vás. A kromě něj jsem teda pořídila ještě pár věcí. Ale pozor, taky musím říct, že mě tenhle e-shop velice mile překvapil, protože kromě klasických vzorečků jsem si od nich dokonce mohla vybrat i nějaký produkt v plné velikosti, který mi tam nabízeli, že jo, nějaký výběr z nich, ale fakt jako full size, takže na to se těšte a musím říct, že v tom mě ten e-shop velice překvapil. Jinak na začátku řeknu, já tady mezi tím ty produkty tak jako otřu, protože jsou trošku zaprášené. Decánko. Tak mezi tím vám jenom řeknu, že jsem neplatila žádný clo ani DPHčko, i když teda nemám tucha, odkaď to posílají. Tyjo, a teď bych kecela, jestli to bylo nějaký Dánsko, Nizozemsko, fakt nevím. Já jsem se trochu u Space NK jako bála, že to bude z Británie. A počítala jsem s tím, že když tak si to clo zaplatím. A nebo je to britský e-shop, který ale třeba stejně jako Beauty Bay nebo Cult Beauty to má nějak pošéfovaný a nemusíte, když si od nich objednáváte, platit clo ani DPHčko. Hele, fakt nevím, kecala bych, každopádně neplatila jsem nic, tím pádem ani vy nebudete muset a musím říct, že zase mě tam jako ohromně překvapily ty různý boxy a edity, které právě mají udělaný. Uvažovala jsem, že jich tam třeba pořídím jako víc, ale nechtěla jsem to přehánět, ups, tak to se mi nepovedlo i tak, ale pořídila jsem si jenom jeden boxíček. Který byl teda mega jako cenově výhodný, si pojďme říct, a k tomu teda několik produktů dalších mimo. A pojďme s nima rovnou začít. Co vy na to? Pojďme na to. Tak jo. Já už jsem dlouhou nebo delší dobu od té doby, co tyhle produkty vyšly u The Ordinary, tak jsem přemýšlela, že si je pořídím a je to samozřejmě jejich šampon a kondicionér, respektive jejich nová vlasová řada čerstva The Ordinary Hair Care Sulfate 4% Cleanser for Body and Hair. Tak tohle já plánuju používat jako šampon. Mimochodem se mi mega líbí i ty balení. No a potom v téhle řadě vyšel i a to nemám nejmenší šanci přečíst. Takže bacha, špunty do uší, zacpat, jo, a já jdu na to. Behentrimonium Chloride 2% Conditioner. Tak, a máme to za sebou. Šampon se dušuje tím, že má velice jemný složení a je tím pádem vhodný klidně i na dennodenní používání. Má 240 ml, stejně jako kondicionér, který se dušuje, že je lehkej, že by neměl vaše vlasy zatěžovat. Zdá se to jako řada vlasová, která by pro moje vlasy měla být ideální, jako doufám, že bude, popravdě, bylo by to skvělý, moc bych si to přála, uvidíme, vkládám do toho velké naděje. Pak jsem sáhla po tomhletom očním krému od značky Summer Fridays, což bude moje první zkušenost s touhle značkou, si myslím, a je to jejich Light Aura Vitamin C plus Peptide Eye Cream, který doporučovala podle mě Katka Zrkadělko a srovnávala ho a teď přemýšlím, já to možná najdu u ní na Instagramu, ať vám tady nekecám furt nějaký hovadinky, jo. Hovadinky, to jsem řekla hezky, že jo. Ne, to bych musela hrozně dlouho scrollovat a to se mi nechce, sorry. A možná to nebyla Katka, možná to byl někdo, já nevím. Každopádně prostě tenhle ten oční krém podle mě někdo srovnával s tím milovaným od Oli Henriksen, což je taky C-čkovej krém na oční okolí a říkal o něm, že je ještě lepší než ten od Oli Henriksen, který já miluju a úplně jsem se do něj prostě zaláskovala, je absolutně skvělej. Takže když jsem tam našla, že na Space NK mají tuhle značku a měli tenhle krém, tak jsem hold prostě po něm sáhla a mám tady teda full size balení tohle toho očního krému s vitamínem C a navíc ještě s peptidama, což je samozřejmě něco, co mě baví. Má 15 ml a já se na něj neuvěřitelně těším. Hotovo, tečka, jdeme dál. Tak pozor. A potom jsem sáhla i po dekorativce, jo. Třeba po lesku Narty, protože jsem objevila, že na tomhle e-shopu mají i značku Nimia, což je značka...
Já nevím, jestli je to skincare nebo dekorativka, obojí, Niki Tutorials. Nimia by Niki Tutorials a já jsem z toho všeho, z toho jejich prvního launche, mě jako nejvíc asi oslovily lesky narty. Takže jsem se rozhodla, že opravdu jeden z nich si koupím a je to teda Spilled Juice Lip Gloss v odstínu She Said What? Krásně mimochodem zpracovaný balení, kde na vás tady nahoře ve víčku Niki hned vykoukne. A ten lesk je nádherný, je to nude lesk, který v sobě má takový jako studený shimmer. Tak jako decentně voní, ale moc hezky, sladká a ne taková jako zajetá vůně, jo? Nic, na co jste byli zvyklí třeba vody nejchlesku. Přijde mi ta parfumace jako dost originální. Ten aplikátorek je takový jako jednoduchý, spíš subtilnější, bych řekla. A tenhle ten lesk je podle mě jeden z těch nejsvětlejších odstínů nebo nejméně výrazných z té řady, kterou zatím mají. Pokud se nemýlím, tak na rtech jsem ho snad ještě vůbec neskoušela, takže ten bude mít premiéru někdy v budoucnu, ale mám radost, že jsem Niki mohla aspoň takhle podpořit. Přiznám se, že jako opravdu mě snad skoro nic jiného z toho jejich prvního launche nezaujalo, ale ty lesky vypadaly krásně, takže jeden z nich už má u mě svůj domov. Tak ale na tohle už jsem opravdu musela přijít podle mě u Katky zrkadílko a to je značka Rose INC. A jejich krémové produkty. Já jsem vám tady o krémových produktech už mluvila v tom minulém zahraničním haulu z Niche Beauty, který se z toho neviděli, rozklikněte ičko, bude tam určitě nalinkovaný. No a když jsem u Katky zrkadělko 100% to muselo být už sakra u ní, viděla produkty týhletý značky, krémové produkty, tak jsem věděla, že budu chtít určitě bronzer, budu chtít určitě i tvářinku a rozhodně i rozjasňovač. Nedalo se nic dělat. Takže postupně. Solar Infusion Soft Focus Cream Bronzer. Vzala jsem si ho v odstínu Kauai. Velikánský balení, takovejhle zajímavý tvar i těch produktů a ten bronzer se navíc ještě fakt jako zajímavě otevírá, že se tak hezky jako šroubuje. Dneska je to jeden z těch produktů, který mám právě na tvářích, i když teda, jak jsem říkala už v tom předešlém videu, mám to prosím vás celý den na obličeji, takže už to není asi moc vidět, ty krémové produkty přece jenom nevydrží toho tolik, co ty klasický pudrový, ale zase se na rozdíl od těch pudrových tak jako hezky přirozeně ztrácejí, že jsem se ani nestyděla s tím vylézt na video, nebo jsem to spíš moc neřešila, ale musím říct, že odstín jsem vybrala skvěle, podle mě mi sedne krásně vlastně i jako přes zimu, ale i takový přechod jako zimy, jaro, kdy jsem taková přiopálenější. Krásný bronzer. Dneska jsem s ním pracovala poprvé, pracovalo se mi s ním dobře, nedělá fleky, hezky přirozeně se ztrácí a navíc není takovej, že byste do něj jednou ťupli štětcem a potom byste jako se báli ho dát na obliče, že tam budete mít obří flek a nebudete to mít kam jako rozpracovat. Tenhle bronzer vám dokonce dovolí fakt jako hezky vrstvit a přidávat na intenzitě podle toho, jak chcete vy a ne jak vám určí on. Jinak, za mě krémové produkty ideální pro všechny holky, kluky, to je jedno, s pěknou pletí, protože rychlovka, nemusíte pod to používat make-up a je to super. A za druhý, pro všechny lenochy na líčení, což já hodně jsem jako na týdenní bázi opravdu, mě to úplně nebaví, jako u toho trávit hodiny a hodiny. Za mě krémové produkty se nejvíc osvědčily, já prostě krémovým bronzerem, tvářinkou a rozjasňovačem udělám celý obličej i oči, nazdar jdu a je to mnohem rychlejší než cokoliv jiného. Mám tady potom od nich i tvářenku od téhletý značky Rose INC Solar Radiance Hydrating Cream Highlighter. Nevadí, tak to si dáme rozjasňovač. OK, a ten jsem si vzala v odstínu Brilliant. Tak, tady jsou ty balení normálně takhle vyklapávací. Ten rozjasňovač zase, dneska jsem ho měla na lícních kostech, myslím si, že už tam moc vidět nebude. Jsem od rána namalovaná, teďko je tak jako 7 večer, podle mě. Rozjasňovač podle mě jeden z nejproblémovějších produktů, co se týče krémové konzistence. Protože od něj chcete nejenom, že se jako hezky leskne, ale že by měl mít v sobě i trochu třpitky, což teda žádný z těch krémových produktů, které já mám doma, nemá. Jo? Ať už mám nějaký různý krémový bronzery nebo tvářenky, nemají v sobě třpitky. U rozjasňovače je to trošku žádoucí. Tenhle za mě nejlíp nanášet prstama a vypadá fakt luxusně. Dneska jsem se do něj totálně zamilovala, když jsem se s ním líčila. Ale když jsem ho zkoušela štětcem, tak to bylo takový jako dost flekatý a neobratný, takže doporučuji fakt jako pořádně rozehřát ten produkt, normálně si ho jako naníst, pořádně do něj šáhnout v tom balení, potom si ho rozpracovat ještě na ruce a pak teprve poťupat lehce na ty vrcholky lícních kostí. Bude vypadat famózně, ale chce to se s tím naučit pracovat. A vypadá nádherně.
vypadá přirozeně, vypadá leskle, ale jakože fakt, jakože, jako kdybyste se dali třeba jako lesk na ty vrcholky těch lícních kostí a ono vám to tak jako přirozeně vymizelo, že by to jenom vypadalo tak jako pěkně zdravě. Je luxusní, bude to můj velký favorit, už teď to vím, protože jsem se s ním naučila pracovat. A to je další poučení dnešního videa, přátelé. Když vám něco nejde, nebo když něco nevypadá dobře, neznamená to, že je to vždycky chyba toho produktu, někdy to může být chyba techniky, kterou používáte. No a teď už konečně ta tvářenka od Rose INC, Blush Divine Radiant Lip and Cheek Color. Samozřejmě veškerý krémový produkty, ať už jsou to tvářenky nebo cokoliv jiného, můžete používat i na rty, i na oči. Je to prostě ultra multifunkční. Já popravdě nemám moc ráda používat věci, které používám na rty i jinam na tváři, protože na rtech přece jenom jak jako pijete, jíte. Pokud nemáte dokonale čistý rty, nedoporučovala bych vám to třeba používat, pokud trpíte na problém problematičtější pleť. Mohli byste si nějaký nečistoty zanášet právě jako od úst nebo z okolí úst na jiný části vašeho obličeje a mohlo by vám to dělat neplechu na pleti. Já třeba i když se odličuju, tak na pusu používám zvláštní tamponek, jo? To jsou prostě takové moje věci, kterou jsem jako, je to věc, kterou jsem někde jednou slyšela a od té doby jsem na ní háklivá. Tak a prosím vás, tvářinku jsem si vzala v odstínu Heliotrope, což je mimochodem jedna z věcí. Tahle ta tvářinka vlastně může za to částečně, že jsem si od Space NK nepořídila i jejich adventní kalendář, který je famózní. Má tam v podstatě snad jenom jako full size produkty. Má tam nádherný produkty. A já jsem si to nepořídila, protože v něm mimo jiné je Charlotte Tilbury Pillow Talk hrtěnka, kterou mám. A je v něm tahleta tvářenka Heliotrope od Rose INC. A já jsem si říkala, že jako kdyby to byly produkty z pečující kosmetiky, tak to je jedno, jakože tam je niacinamid od The Ordinary, jasně, to využijete, uskladníte a tak. Ale mít do zásoby dvě rtěnky nebo dvě tvářenky, to je fakt blbost. Takže jsem se nakonec rozhodla, že nebudu utrácet za adventní kalendář kosmetický a že mi stačí jenom jeden, protože jsem si pořídila ten zase z Look Fantastic. Tak, jdeme konečně mrknout na tu tvářenku, ta vypadá zase takhle nádherně, je to taková starorůžová, hezká, zaprášená barvička. Musím říct, že zatím jedna z nejlepších krémových tvářenek, který jsem zkoušela, a kromě té Natasha Denona, která zatím pořád vede, jo, ta je zatím totálně pořád na výsluní, ale tahle je fakt skvělá, dobře se mi s ní dneska pracovalo, zase velice hezky se vrstvila, není to nic, na co byste si museli dávat pozor, když do toho namáčíte ten štětec, což se často u těch krémových produktů stává, protože nevím z jakého důvodu, ale třeba krémový bronzer od Anastasia Beverly Hills je přesně ten případ, že musíte být fakt jako hodně opatrný. Hodně opatrný, když nechcete vypadat jakože jako blázni v podstatě. Tahle tvářenka velice přirozená, krásná, nádherný odstín. Ten Heliotrope je fakt jako krásný odstín, který bude slušet podle mě téměř každému. Je to velice přirozená barva. Víte, že já, co se týče tvářenek, tak moc neexperimentuju a jedu pořád v tom samém tónu, prostě takovej jako nerůžovělej nude. Čím víc nude, tím líp, ale u těch krémových jsem trochu víc šlápla do těch růžovoučkých tvářenek, jak můžete vidět. Protože u pudrových jsem měla fakt jako vyloženě nude, že to vypadalo skoro jak bronzery prostě všechno, ale mě to bavilo, mě to jako baví furt, mi hrozně imponujou tyhle tvářenky, ale u těch krémových, aby to bylo fakt jako hezky vidět a udělalo to ten efekt, který po nich chci, což je takový to roztomilý, nadocený růžový tvářičky, že jo, takový ty, jak kdyby vás někdo štípnul, nebo jako když je vám trochu zima, nebo se trochu jako červenáte, tak to dělají právě tyhle ty narůžovělý odstíny, no, takže Heliotrope za mě fajn, ale není to moc, jo, není to moc růžový, moc na sílu, nejste přemrzlí. Tak a teď se podíváme na ten boxík samotný a nakonec vám ukážu ještě vzorečky, který jsem dostala a ten jeden full size produkt, který jsem si mohla vybrat. Takže jdeme se podívat dovnitř Space NK Vitamin C Edit, The Essential Vitamin C Edit. Takže prosím vás, pokud se nemýlím, tak ten box byl plný full size produktů. Cenově se neuvěřitelně vyplatil, nedokážu vám to říct teď zpětně jako úplně přesně, ale vím, že jsem řešila, že třeba jenom tenhle ten jeden produkt násobně převyšoval hodnotu toho boxu samotného, jo, takže jdeme na to, začneme rovnou tímhletím od značky Beauty Stat, což je něco, co já neznám, ale vím, že to vypichovala právě Katka Zrkadělko, když tenhle box doporučovala a je to jejich Universal C Skin Refiner. Obsahuje 20% vitamin C, konkrétně Lascorbic Acid.
a má to 30 ml. A jsem na to velice zvědavá, protože podle všeho je to velice vyhypovaný, chválený produkt a velice kvalitní produkt, který by měl samozřejmě, je to C-čko, jo? Jedna z tady o C-čko, tak co můžete čekat od vitamínu C? Že vás rozjasní, že vám trošku upraví texturu v pleti, a že vás pravděpodobně třeba trochu jako vám vyhladí tu pleť, jo? Pokud tam máte nějaký třeba jizvičky nebo něco takového. Na tohle jsem jako brutálně zvědavá, myslím si, že jsme začali jednou z největších pecek tohoto boxu. Jdeme dál, Dr. Dennis Gross, to je značka, do které já jsem se zamilovala jsem se do jejich krému na obličeji, zamilovala jsem se do těch jejich tamponků, ten Daily Peel nebo něco takového se to jmenuje, no a teď jsem ráda, že budu moct vyzkoušet i jejich All Physical Dark Spot Sun Defense s SPF-kem 50, vysoká ochrana, která ten krém obsahuje i nějaký Mela C-komplex. Předpokládám, že to bude skvělý SPF, doufám, že nebude mastný, doufám, že bude na mojí pleti dobrý. Má 50 ml a já doufám, že se ho moje pleť oblíbí a že mě naučí opravdu to SPF pořádně nosit, protože to strašně flákám. Pak tu máme značku Murad, doufám, že ji zase vyslovuju dobře a to bude moje první zkušenost s touhle značkou, takže se na ní moc těším. Je to Environmental Shield Essential Sea Cleanser, takže C-čkovej čistič, obličeje 60 ml. Musím říct, že C-čko je věc, kterou já jako ráda zkouším v různých produktech a v podstatě jediná věc, u které řeším, že s ní čas od času mívám problém, jsou séra, podle toho, jakou mají konzistenci. Ale čističe na pleť je něco, co mě jako hrozně baví a imponuje, takže se na to velice těším. 60 ml, fair velikost, ale jestli je to plný balení, tak je to podle mě málo. Potom Medic Aid a jejich Daily Radiance Vitamin C. C Tetra Cream s SPF-kem 30, takže je to C-čkový krém, který už v sobě má SPF-ko. To je pro mě velká pecka, že jo? Že nemusím ty produkty jako vrstvit na sebe. 50 ml full size balení, jak říkám, těším se moc. Rozhodně ale prosím vás, nemám v plánu tyhle produkty zkoušet všechny najednou, jo? Postupně. Já vždycky u C-čka musím postupně a pravděpodobně nikdy v životě bych to nenechala zajít tak daleko, nebo jako kdyby moje pleť chtěla, tak klidně, ale já mám pocit, že se zatím nemůžu dovolit to, že bych měla C-čko v každém kroku mojí rutiny, skincare rutiny. Takže pokud nepočítám čištění pleti, tak se snažím potom v tom samotném patlání už mít fakt jenom jedno C-čko za tu rutinu. Předposlední v tom boxu byl produkt od značky Oskia London. No a to je něco, na co se strašně těším. Super C Smart Nutrient Beauty Capsules. To je velice známý produkt od téhle značky, který obsahuje nejenom ty kapsle, které jsou vevnitř, ukážu. Je to jejich typický balení, v kterém koupíte třeba i jejich Renaissance masku, kterou já miluju, ale když to otevřete, tak vevnitř není žádný samotný produkt, ale jsou tam jednotlivý takhle kapsličky, který si každý den jednu z nich otevřete a nanesete na pleť. A v těch kapsličkách je obsažen kromě toho jejich super vitamínu C, taky smart vitamin E a něco rajčatovýho. Něco rajčatovýho a já se těším, protože tohle je velice chválený produkt, velice drahý produkt, si pojďme říct. Ano, mohlo by to být zabalený jenom v nějakým malým pytlíčku, bylo by to míň poš, rozhodně. Je potřeba, aby to bylo ve skleněný krabičce, nemyslím si, ale vypadá to luxusně. Jo, to vypadá. Tak to jsem se tady sama se sebou udělala takový krátký rozhovor. Tak a poslední je tady od značky Malin Plus Gets a tam si nejsem jistá, jestli je C-čko v tom produktu, ale je to jejich Detox Face Mask. A ta obsahuje žádná celá 2% sojový protein, měla by detoxifikovat, no tak uvidíme. Maska na pleť 30 ml, to si myslím, že bude celkem rychle pryč u masky. A taky to bude moje první zkušenost s touhle maskou, no proto já ty boxy mám tak ráda, že prostě zkouším nový značky, nový produkty, mě to prostě baví. A doufám, že teď zase tý skincare dám trochu víc, protože jak víte, během stěhování, zabydlování a spousty práce jsem na to strašně kašlala na skincare, tak jsem si pořídila takovou inspiraci. Pořídila jsem si mraky inspirace, aby jsme byli úplně přesní, která by mě měla donutit k tomu zase o sebe víc pečovat v rámci právě tý skincare. A určitě mi k tomu pomůžou i vzorečky, které jsem dostala k té objednávce. Nejprv teda jsem dostala na výběr z několika full size produktů a sáhla jsem teda po Biosans Squalane Plus BHA Pore Minimizing Toner, což je, teda není jako full size, asi má to 50 ml, ale jako to je luxusní miniatura. Spíš bych řekla jako cestovní balení.
Biosance je značka, kterou já jsem poprvé taky zmerčila někde na Cult Beauty a je to značka, která si hodně jede právě ve Skvalanu. Respektive, pokud se nemýlím, tak oni celkově místo vody v kosmetice používají Skvalan, což je velice atraktivní. No a tenhle toner by si měl skvěle poradit s rozšířenýma porama. Já ho hrozně chci vyzkoušet teď hned a hrozně se na něj těším a potom určitě tohle budu používat jako nějaký třeba cestovní balení na právě tonika. Snažím se ty věci, tyhle ty miniaturky různě používat i potom i jejich obaly. Ale jsem moc ráda, že konečně tuhle značku budu moc vyzkoušet, protože už jsem po ní koukala dlouho. A víme, že právě Skvalan je super i jako na bázi oleje pro lidi s masnější pletí. Já jsem mu teda zatím furt nepřišla na chuť, protože prostě pořád je to volej, i když suchej volej, ale je to olej. Tak jsem zatím pořád jako se nedokázala od toho oprostit, ale tady v tom žádný olej nebude, bude to tonikum a podle mě to bude báječný. Tak a vzorečky, jako vzorečky jsem si mohla taky vybrat. Sáhla jsem po značce WEN a vůbec ji neznám, ale je to jejich Moisture Balance All-in-One Face Cleanser. Tak uvidíme, bude to zajímavý. Je to 2 ml balení, budu ráda, když to vystačí na jedno použití. A na tohle se extrémně těším, je to Whey, už vím, jak se to vyslovuje, Whey šampon a kondicionér pro fine hair. Prosím vás, já jsem vyzkoušela, možná jste to viděli asi ve Vibaju, jenom jsem recenzovala tenhle ten samý vzoreček pro medium hair od značky Whey. V té době jsem ještě nevěděla, jak se to vyslovuje, ale teď on už jakoby jo a otázka, jak dlouho, za jak dlouho to se zapomenu. Měla jsem strach, že ta řada pro medium hair, teda pro vlasy, které nejsou úplně, jsou tak jako na středu, nejsou silný ani slabý, bude pro moje vlasy trochu moc zatěžující, že bych potřebovala spíš tuhle pro ty jako slabý vlasy. Ale ty vlasy potom byly nádherný, takže o to víc se těším na tuhletu, která jim podle mě sedne ještě líp. No a obávám se, že až vyzkouším i tyhle ty fine hair, nebo tu fine hair řadu a zjistím teda, která z nich mi sedne víc, takže potom budu potřebovat plný balení jedný z nich, no, kondicionéru i šamponu, protože to za mě bylo fakt jako skvělý. Takže se moc těším, až tohle vyzkouším a jsem ráda, že jsem si to mohla na Space NK vybrat v rámci vzorečků. A taky, že mě pracovní cesta do Prahy vlastně donutila k tomu ten vzoreček vypoužívat, ale to už je vedlejší. OK, přátelé, tohle to je všechno ode mě dneska. Rozhodně mě zajímá, stejně jako minule, co říkáte na věci, které jsem si tam pořídila, co říkáte na ten box, který byl podle mě fakt jako jeden z nejlepších těch beauty boxů, který jsem si kdy pořídila, nebo goodie bagu, nebo něčeho takového. Fakt si myslím, že to bylo to nejlepší z toho, co jsem já doma kdy měla v rámci těch jako různých editů, boxů, goodie bagů a tak dále. Ale zajímá mě váš pohled na věc. Zajímá mě, jestli jste si už u Space NK taky něco objednávali, po případě, pro co tam pravidelně chodíte nebo jakou značku tam lovíte. Určitě mi dejte vědět do komentářů, těším se na ně a uvidíme se někdy příště. Čau, čau.